Takhle, když to můžeš srovnat urnu třeba s týmama, který působí stejně, ale v zahraničí, jak je na tom ve srovnání? A teď nemyslím připravenost, protože to jsem slyšel, že jako výcvik a takhle ta úroveň je dost podobná, ale technická vybavenost. Ale my jsme na tom velmi dobře. Jo? Mm -hmm. Protože já jsem to je to si tver. jeden starší rozhovor, kde, kde, tady byl jako americký kolega, který říkal, ale to je jak jste vycvičený, to je jako skvělý, to, to, já vlastně k tomu nemůžu nic říct. Ale o té technické vybavenosti já radši se nebudu vyjadřovat, abych jako neřekl to záleží, něco špatného. To mám na mysli. V elektronice máme ohromné rezervy, které fakt jako postupně doháníme. Hmm. Ale co se týče zbraní, jako já, když jsem byl poprvé cvičit s klukama z SAS, tak oni měli podstatně starší Zbraně než my. A proč zrovna v té elektronice si myslí, že jsme tak pozadu? No, tak na některé věci je jednak embargo ještě pořád. A v době, kdy já jsem byl v akčním a tak nějak se řešilo, co se nakoupí, tak jsme měli dva problémy. Jednak ne všechno bylo dostupné a jednak se dělal, jak se tomu říká, takzvaný hromadný nákup. <laughs> jo, ono není těžký nakoupit dále je třeba 15 zařízení, které potřebujeme my k tomu, aby jsme mohli plnit úkoly, ale je fakt těžký koupit ty 100, když si to vymyslí všechny kraje, že chtějí to samý. Jo? A tím, že to bylo v hromadném nákupu, tak najednou to byla prostě obrovská cifra, no tak se nám prostě nedostali všechny. Myslíš třeba jako je. zásahové jednotky z různých krajů, že to taky jako... No, oni ty zásahovky dost často, a zase nechci nikoho schazovat. Jsou výborní kluci, čas od času potkám někoho, že mi říká, dělám na urně, pravděpodobně bych ho znal, <laughs> kdyby tam fakt dělal, ale neberu mu to. Jo, neberu mu to. Je to fakt jako zajímavá práce, nebezpečná může být taky. Jo, často chodí na složitější zákroky než my, jo, protože nás volal jenom přes policejního prezidenta a jenom na zvlášť nebezpeční pachatele nebo únosy. A tudíž my jsme si na všechno měli čas připravit. Jo, to ty kluci z ty 158 nebo z těch krajů tu, tu přípravu takovou nemají. Ale prostě, když pak řeknou, že chtějí stejné zařízení, co my, tak jednak oni to mají málo kdy kde využít a nám to udělalo problém, že jsme je pak nemohli dostat. A, roz... a nebo jsme je dostali pozdě.